Tak. Je leden 2016 a Jíťa se naučila lyžovat. A teď nám ukáže, jak umí jet dolů. Tak Jíťo, pěkně pomalu, plužit, nerozjíždět to. A od strany ke stranu pěkně dělat obloučky sem a tam. Pomalu brzdi, Jíťo, brzdi. Brzdi to. Paráda, paráda. Zajela si do brzdní zóny, dokáže se to dostat? Jako prd. Bacha na kočár. To dáš? No, ale taky nesím. Ale stal se zázrak, tyjo. Teda Jíťo, paráda, to mě naučíš potom. Brzdi, brzdi, brzdi víc. Brzdi víc. Paráda. Dobrý. Promiň, promiň. Menší zaváhání ve svahu, velký provoz na sjezdovce. Nevadí. Tak. A poslední třetinu sjíždíme, jo? Paráda. Paráda, poslední třetina. A do cílové pásky blížíme se. Nikdo nejede, můžeme jet. A zatočíme tady dole, jo? Jo. Pozor, pozor, plot. Tyjo. Slečno. Jak se cítíte? Po dojezdu, výborně. Co nohy, dobrý? Jo. Tyjo, tak dneska slečna Jitka Kolářová získala řidičák na lyže. A můžeme na hory vyrazit, když už umíme lyžovat. A já chci ještě jednou. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jdeme. Já chci se podívat do kamery. Tak jdeme tam nahoru na sjezdovku. Na domácí sjezdovku. Uka. Tak.